kdo je nejlépe placený fotbalista v každém velkém klubu, jednotlivé platy některých hráčů vás zaručeně překvapí. Už jsme tu měli přeplacené hráče, nedostatečně placené hráče, 20 nejlépe placených fotbalistů v současnosti, ale tentokrát se podíváme na nejlépe placeného fotbalistu z každého velkého klubu. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Football Tradition TV. Začneme anglickou Premier League. Nejlépe placeným hráčem Arsenálu je Mesut Ezil. S ročním příjmem 18 milionů dolarů což je v přepočtu 422 milionů českých korun. Vzhledem k tomu, že v letošní sezóně nastoupil v Arsenalu do pouhých dvou zápasů, tak to není úplně ideální situace, že zrovna on je váš nejlepší placený hráč, ale taková je realita. V Arsenalu zkrátka nehraje a podle slov Emeryho ani hrát nebude, pokud rapidně nezmění svůj přístup. Není to nic překvapivého, o jeho přístupu už mluvím několik let a dlouhodobě ho označuju za problém Arsenalu. Momentálně zaslouženě sedí na lavičce, respektive na tribuně. V červené části Manchesteru se má nejlépe David De Gea. Ročně si přijde na 19 milionů dolarů. V přepočtu je to 445 milionů českých korun. Taky slušná raketa a zároveň se jedná o nejlépe placeného hráče v celé Premier League. Nikdo v Anglii nemá větší plat než David De Gea. Momentálním výkony si to sice nezaslouží, ale dlouhodobě byl oporou Manchester United a jedním z nejlepších brankářů na světě. Jo, teďka sice tu formu hledá, ale myslím si, že u, jí, u něj se to dá svým způsobem pochopit, i když určitě by neměl být nejlíp placený hráč celé ligy. To je samozřejmě hrozně moc. Stejně tak v Chelsea je nejlépe placeným fotbalistou brankář. Konkrétně Kepa, který ale ročně nevydělává ani polovinu toho, co dostane Dechea. Odchovanec Bilba ročně dostává 8 milionů dolarů, což je 187 milionů českých korun. Pořád více než slušná výplata, ale ve srovnání třeba s Dechejou hodně zaostává a zároveň to ukazuje nový styl, kterým se Chelsea už před několika lety vydala. Ani zdaleka už své hráče nepřeplácí a neláká je na peníze. Tahle doba už je pryč a tohle je nová Chelsea. V Liverpoolu se má nejlépe Mohamed Salah, což je asi první tým, u kterého nejlépe placený hráč dává smysl. Každopádně s platem 10 milionů dolarů ročně se jen těžko může rovnat Ezilovi nebo Decheovi. Na české koruny si Salah ročně vydělá 234 milionů korun. Ale když si uvědomíme, že je to téměř polovina toho, co vydělává Ezo nebo Dechea, tak je to vzhledem k předvedeným výkonům směšné a jednoznačně by si zasloužil více. Platová politika v Liverpoolu je však nastavena jinak, takže se ani největší hvězdy nepřijdou na velké peníze, nebo respektive přijdou si na obrovský peníze, ale v porovnání s jinými hráči, kteří třeba nemají tolik kvalit, tak hráči Liverpoolu dostávají méně, přestože jsou lepší fotbalisti. V bledě modré části Manchesteru vládne Kevin De Bruyne. Nejlepší střední záložník na světě si ročně přijde na 18 milionů dolarů, což je v přepočtu na české koruny 421 milionů. Stejně jako má Ezol v Arsenálu a o něco méně než Dechia na druhé straně Manchesteru. Vlivem na tým je Kevin samozřejmě úplně nikde jinde, ale na druhou stranu plat má odpovídající velikosti klubu. V Arsenalu a United jsou nejlépe placení horší hráči, ale jde to ruku v ruce s tím, že celková kvalita kádru je horší, takže na rozdíl od Salaha má Kevin aspoň z tohle pohledu odpovídající plat. Nejlépe placený hráč v Tottenhamu je Harry Kane. Anglický útočník si ročně přijde na 10 milionů dolarů, což je v přepočtu na české koruny 234 milionů, stejně jako bere Salah v Liverpoolu. Každopádně Tottenham nepatří k nejbohatším klubům, takže je přirozený, že Kane nedosahuje platu jako fotbalisti v bohatších klubech, ale přesto má více než kdokoliv v Chelsea a dorovnal i plat Salaha, což dokazuje, že se Tottenham zvedá taky finančně a chce se nějakým způsobem Zapojit do toho boje o ty nejvyšší příčky. A zároveň se tam udržet i dlouhodobě. Teď se přesuneme do Španělska a začneme v menším z madridských celků. Nejlépe placeným fotbalistou Atletika je Oblak, který je zároveň nejlépe placeným brankářem na světě. Ročně si vydělá 20 milionů dolarů, což je 468 milionů českých korun. Zároveň je to zatím nejlépe placený hráč v dnešním videu. Takže přesto, že si řekneme, že Atletico není tak bohatý klub, tak opak je pravdou. Naopak, ať už se to týká drahých nákopů nebo velkých platů, tak Atletico patří k nejbohatším klubům a například Oblak se vydělává víc než kdokoliv jiný v Premier League. Nikdo v Premier League se nevydělává víc než Oblak v Atletiku. Myslím si, že tohle je dost výmluvná statistika, respektive dost výmluvný fakt. Na druhé straně Madridu si nejvíce vydělává Eden Hazard. Ročně si přijde na 31 milionů dolarů, což je v přepočtu na české koruny 726 milionů. Zatím suverénně nejlépe placený fotbalista dnešního videa, ale. Hazardovi se v Madridu příliš nedaří a je na něm vidět obrovský tlak, kterým si hlavní hvězdy Madridu musí projít a neúplně každý to zvládne. Hazardovi se zatím vůbec nedaří, ale vzhledem k jeho kvalitám očekávám, že by se brzo mohl zvednout. Už dal svůj první gol a já věřím, že to půjde nahoru, protože v fotbalově je fantastický, je skvělý a je to extrém, extrémně šikovný fotbalista, takže nemyslím si, že by jeho angažmá v Madridu Skončil nějakým propadákem, ale přece jenom musíme myslet i na tuhle variantu. Pokud měl Hazard velký plat, tak v Barceloně je samozřejmě nejlépe placený Messi, ale jeho čísla jsou úplně, ale úplně někde jinde. 70 milionů dolarů ročně a více než 2 miliardy v přepočtu na české koruny. Samozřejmě pro jednoho z nejlepších hráčů v historii to není vůbec žádný problém a takový plat si zaslouží. Jo, prostě u něj je to takový, že těžko ho nahradíte. Jo, respektive nemáte šanci na ho nahradit jedním jediným hráčem, takže mu přirozeně dáte takhle šílený plat, aby neměl důvod ani nad ničím jiným přemýšlet. Teď se přesuneme do italské série A a začneme milánským AC, kterému se sice momentálně příliš nedaří a pohybuje se dokonce na hraně se stopu, když v lize jsou až 16 a po 6 zápasech mají pouhých 6 bodů, ale mladého donaru si zatím drží díky obrovskému platu. 11 milionů dolarů ročně je pro takhle mladého hráče velká raketa, a když si uvědomíte, že vydělává více než Salah a na české koruny si v přepoštu vydělá 257 milionů korun ročně, tak to není úplně špatný. Jo, prostě navíc v jeho věku, myslím si, že může být naprosto spokojený. Jenom ty výkony toho AC nejsou ideální, jo, ale on má celou kariéru před sebou. Jo. U Donaru mi není potřeba, aby nějakým způsobem někam spěchal. Druhý klub z Milána je na tom výsledkově podstatně lépe, ale přesto svým hráčům platí méně peněz. Nejlépe placená je letní posila Romelu Lukaku, který si ročně vydělá 9 milionů dolarů, což je 210 milionů českých korun. Do Interu přišel s jasným cílem dávat goly, což plní. V mezihře je pořád špatný, což jsme viděli už i o víkendu proti Juventusu, kde jsem zápas teda viděl živě, byli jsme se vlastně s velkem podívat na Inter Juve. Juventus vyhrál dostal se do čela série A. Nicméně od tvoření hry jsou na hřišti jiní a Lukakovi stačí dávat goly. Nikdy to pro mě nebude úplně ten top, top, top útočník, který je komplexní, ale z pohledu Lukaka já si myslím, že v Interu budou určitě spokojení a on je prostě záruka toho, že ty góly tam dávat bude. Nejlépe placený hráč Juventusu samozřejmě nemůže být nikdo jiný než Cristiano Ronaldo, který si ročně vydělá 57 milionů dolarů, což je v přepoštu na české koruny miliarda 336 milionů druhý nejlépe placený hráč na světě a zároveň naprosto zaslouženě. Ne, že by byl zaslouženě druhý, ale že by byl zaslouženě lepší než všichni ostatní. A z mýho pohledu by měl mít stejně jako Messi, ale má míň, je to možná i tím, že je starší a tak dále, nemusíme to tady úplně rozebírat. Každopádně pro Juventus je to extrémně důležitý fotbalista a podobný plat si myslím, že by mu dal s radostí jakýkoliv jiný klub. V Neapoli je momentálně nejlépe placený fotbalista Kulibaly, ročně si přijde na 11 milionů dolarů, což je v přepočtu na české koruny 257 milionů. Každopádně znovu naprosto zaslouženě. Je to lídr celé defenzívy a jeden z nejlepších stoperů na světě. Přirozeně ho tak musí náležitě zaplatit, aby si ho mohli udržet a mít ho ve svém týmu i třeba pro další ročník. Každopádně 11 mega je sice dost, jo, když se vám že dostává třeba více k salách, ale myslím si, že s tom neměl by být žádný problém v tomhle. To, že bude Edin řekl nejlépe placený fotbalista Říma, byste asi příliš nečekali ale i ve 33 letech je stále číslo jedna na výplatní pásce AS Řím. S platem 9 milionů dolarů ročně, tedy 210 milionů českých korun, si v Římě nikdo nevydělá více a dokonce mu nabídli také kapitánskou pásku, kterou ale odmítl, za což ho osobně cením, protože v týmu jsou určitě hráči, kteří si to zaslouží mnohem více. Každopádně plat neodmítl, ani neměl proč ho odmítat, že jo, prostě pokud mu takýhle peníze nabídli, je to jejich věc a z pohledu klubu si to třeba zaslouží. V Bayernu Mnichov je to trochu diskutabilní, protože nejlépe placeným hráčem je Coutinho, jenže ten pouze hostuje z Barcelony, takže Bayern musel dorovnat jeho plat. V případě trvalého přestupu by určitě musel jít platově dolu, protože nejlépe placený kmenový hráč Bayernu je Levandovsky s 15 miliony dolarů ročně, zatímco Kutýňovi platí Bayern 24 milionů dolarů ročně, což je v přepočtu na české koruny 562 milionů, takže oficiálně nejlépe placeným je Kutýňo, přestože v klubu pouze hostuje konkurenčním Dortmundu si nejvíce vydělá dnes už klubová legenda Marco Reus. Ročně si přijde na 10 milionů dolarů, což je v přepočtu 234 milionů českých korun. Na Dortmund celkem velký plat, ale Marco je klubová legenda, navíc jeden z klíčových hráčů ze základní sestavy, takže dává smysl, aby byl zároveň nejlépe placený. V Paříži je na vrcholu výplatní pásky Neymar z 36 miliony dolarů ročně, což v přepočtu dělá 834 milionů českých korun. Každopádně fotbalově je absolutně fantastický, takže dává smysl, že má takhle velký plat. Když k tomu připočteme jeho marketingový potenciál, tak není divu, že je v tomhle žebříčku na třetím místě a zároveň nejlepší hráč celý francouzský ligy. Kdo je nejlépe placený hráč ve vašem oblíbeném týmu, případně změnili byste někde nejlépe placeného hráče? Dejte mi to všechny vědět do komentářů a rozepište se tam i důvody, proč, kdybyste třeba dali nějakého hráče v jiném týmu jako jiného nejlépe placeného. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.